Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks, no a tentokrát se podíváme na americký prémiový těžký tank T-14. Tady ten tank můžeme najít na 5. týru, no a ještě než se podíváme na jeho parametry, tak bych měl zmínit, že má omezený matchmaking, to znamená, že maximálně se může dostat mezi 6. týry, což je hodně dobrá výhoda. No a na co se teda všechno dneska podíváme? Rozhodně to bude palebná síla, pancíř, pohyblivost, maskování a odhalování, no a na závěr si ukážeme nějakou tu povedenou bitvu s tady tím tankem. Je to teda bitva, kterou jsem odehrál ještě předtím, než přišla aktualizace 1.0, ale přišlo mi, že by byla škoda vám tu bitvu neukázat, protože já si myslím, že se docela povedla. No ale to bych zbytečně předbíhal, pojďme se teda nejdřív podívat na dělo. Dělo tady máme čtyřkovýho týru, což nezní zrovna moc dobře, zvlášť na těžkém tanku 5. týru. A zase je tady ten omezený matchmaking, takže samozřejmě nějaká ta nevýhoda tu určitě bude. Rychlost palby to dělo má 15,7 ran za minutu, což teda znamená, že je to taková ta rychlopalka. No a s docela dobrou posádkou, co tady mám, ještě nějakým tím vybavením, ventilace, nabíják, to nabíjí 3,22, což si myslím, že je hodně pěkný. Zároveň tady máme teda průběhnost na APčku jenom 92. Což můžou být už trochu problémy, protože mezi těma 5. týrama asi ne všechno prostřelíme a zvlášť proti některým těžkým tankům, jako je třeba KV1, budeme mít problémy. Pokud se dostaneme mezi 6, tak si budeme muset hodně dobře vybírat soupeře, na kterýho vyjedeme a budeme muset zároveň znát i slabý místa. A zase tím, že střílíme tak rychle, tak to nevadí, když jednou dvakrát neprostřelíme. Můžeme ale taky nabít gorovou munici, ta má průbojnost 127, to už nám teda výrazně pomůže prostřelit, protože s touhletou průbojností už bychom na 5 si měli poradit s úplně čímkoliv. Jediný problémy můžou nastat potom na 6, když potkáme nějaký ty hodně opancerovaný těžký tanky, ale jinak s tady těma gorovou bychom měli všechno prostřelit. Samozřejmě je tady teda taková ta nevýhoda, že pokud střílíte rychle a budete střílet goldy, tak proděláte docela dost kreditů. Což asi nechcete, pokud se chystáte zrovna vydělávat s prémiovým tankem. Jako další tady máme průměrné poškození 110. No a průměrné poškození 110 na tuhle tu rychlost palby je naprosto úžasný. Pokud bychom teda každou ránu prostřelili, znamenalo by to, že si nastřílíme strašně moc a to strašně rychle. Opravdu teda, když máme takovéhle poškození na ránu, tak to nevadí, když jednou dvakrát neprostřelíme kvůli slabší průbojnosti. To je ale horší je přesnost. Máme tady totiž 0,46. Samozřejmě, těžký tank byste měli hrát na to, že se k nepříteli dostanete co nejblíž. Ale i když jste blízko, tak ne vždycky je lehký trefit ty slabý místa. A kvůli slabší průbojnosti, vy potřebujete trefovat ty slabší místa. Takže to, že tady chybí přesnost, je špatný. Protože přesnost 0,46 je prostě málo. Uvidíte i v té bitvě, co si potom ukážeme, že jsem občas netrefoval. To je ale zase příjemné překvapení, je čas zaměření, ten je totiž 2,1, takže i když to dělo moc nezaměří, tak ale aspoň zaměří rychle. Pokud se podíváme tady doprava, můžeme vidět, že průměrné poškození za minutu je 2053, což je opravdu krásný na 5. týru. Ustřílíte tím téměř cokoliv, pokud byste probíjeli každou ránu. No ale je tam prostě ten problém, pokud byste probíjeli. Tohleto dělo s tím má docela problémy. Je teda dobře, že tady ten tank má omezený matchmaking, protože si ho nedokážu mezi 7. týrama představit. Tam by s tady tím dělem byl prostě nehratelný. Ale samozřejmě je to těžký tank, takže když se k nepříteli dostanete co nejblíž, tak ho prostřelovat budete. Aspoň teda většinou. No ale další, co k tady tomu potřebujete, je pancíř. Pancíř potřebuje asi každý těžký tank, který se má na pancíř taky hrát. Takže pojďme se na ně podívat. HPček, který máme 690, což je hodně pěkný a můžeme si teda dovolit nějakou tu ránu schytat, protože něco málo vydržíme. Pancíř na korbě je zepředu 50, z boku 50 a ze zadu 50. Tohle to zní docela slabě, protože pancíř 50 mají i některý čtyřkový týry. Ale podívejte si, jak je ten pancíř dělaný. Zepředu ta korba je úplně sklopená, z boku máme ochranný pancíře na pásech, ale i ten pancíř celkově je takovej sklopený. Ono se to zdá těch 50 jako málo, ale ve skutečnosti ten pancíř vydrží hodně. A často se stává, že vás i některý šestkový týry neprostřelej. Problém samozřejmě potom je tady zepředu pancíř kolem toho kulometu, protože tam je rovných 50 a pokud vás tam teda někdo trefí, tak vás tam pravděpodobně bez problému prostřelí. Pokud se ale potkají tady ty dva tanky proti sobě, tak je to docela zajímavý, protože se do té korby téměř nemůžou prostřelit, pokud nenabijou goldovou munici. No a pancíř na věži, zepředu 101, z boku 101 a zezadu 101, takže ta věž má hodně slušný pancíř, protože kdo na pětkových týrech probije pancíř 101, když je to ještě takhle zakulacený. Vlastně tady nemáme nikde rovný pancíř. To znamená, že tady ten tank vydrží strašně moc ran. Ještě v kombinaci s tím, kolik má HPček. Opravdu je to pořádnej těžký tank. Tak, jak by měl vypadat.
To nás ale taky určitě bude zajímat, bude pohyblivost, protože když potřebujeme se dostat k nepříteli co nejblíž, tak bychom asi taky měli mít nějakou rychlost, abychom tam vůbec dojeli ještě dneska. Když se podíváme na pohyblivost, můžeme tady vidět, že maximálka je 34 km za hodinu. No, to není zrovna žádný zázrak. Ale oproti ostatním pětkovým týrům, myslím těžký tanky, to taky není úplně špatný. Zrychlení je potom taky docela dobrý, protože motor je hodně silný, i když je tady ten tank docela těžký. Když se tak nějak shrneme, tak se pohybuje po mapě celkem dobře a může se přesunout tam, kde je ho zrovna potřeba a dostat se k nepříteli co nejblíž a potom využít svého drtivého pancíře a drtivého děla, protože přiznejme si, která rychlopalka má poškození 110. Zvlášť na takhle nízkým týru. Tohle to teda celkově vypadá jako hodně slušný konkurent pro ruský KV1. Vypadá to i svým chováním docela podobně. Akorát, že ta KV1 má trochu lepší tělo asi a dostává se mezi sedmičky. I když všechny důležité parametry pro tady ten těžký tank jsme si tak už nějak řekli, protože u těžkých tanků je nejdůležitější dělo, pancíř a pohyblivost. Ale i tak se můžeme podívat na maskování a odhalování, třeba narazíme ještě na nějaký další překvapení. Pokud se podíváme na maskování, tak ale žádný překvapení nás nečeká, tady ten tank je prostě hned vidět. A pokud budete střílet někde z dálky, tak i přesto vás pravděpodobně uvidějí. Ono, já vám to ani nedoporučuji, abyste se snažili s tady tím tankem třeba někde kempit, protože když střílíte na velkou dálku, tak vy máte nepřesný dělo, máte tu slabší průbojnost, o který jsme se už bavili, takže rozhodně to není dobrý nápad. Tady ten tank není použitelný jako nějaká kempící mašina. S tady tím prostě musíte co nejvíc dopředu, co to jenom jde a co vám dovolí nepřítel. Musíte s tím prorážet první linii. No a poslední, co tady máme, je odhalování. Tady máme dohled 364 metrů, ale hodně dělá posádka a to vybavení. V základu tady máme jenom 330, což je docela málo. Dosah rádia je 621, přičemž v základu to má 570. No ale ještě bych se vrátil k tomu dohledu. Ten dohled je prostě slabý, takže i když drtíte tu přední linii, tak se snažte, aby poblíž vás byli nějaký spojenci, který mají třeba nějaký tank s větším dohledem. Ideálně pokud třeba hrajete s někým chatu, dejte si pozor, aby ten, kdo s váma hraje chatu, měl taky tank s omezeným matchmakingem, abyste se nedostali mezi sedmičky. No a můžete takhle společně to prorážet vepředu. A nebo samozřejmě, pokud máte štěstí a dostanete se třeba na mapu Himmelsdorf, nebo Ensk, nebo Ruinberg, tak tam vlastně jsou ty vzdálenosti v tom městě tak malý, že ten dohled nepotřebujete. Takže tam vám to nevadí. Prošli jsme si všechny důležité parametry a ono už tak nějak vyplynulo z toho, jak tady ten tank hrát. Je prostě důležitý se dostat k nepříteli co nejblíž, abyste ho trefovali, abyste ho prostřelovali. Tohle to jsou totiž hlavní věci, které s tady tím tankem musíte zvládnout a potom už to jde samo. Můžete s ním zahrát naprosto perfektní bitvy, protože ten pancíř opravdu vydrží něco a můžete se na něj spolehnout. Zároveň na tomhle tanku můžete úplně skvěle cvičit posádky pro americký těžký tanky, protože má kompletní posádku. Jednoho velitele, jednoho střelce, řidiče, radistu a nabíječe. Což taky ne každý prémiově těžký tank má. Hlavní nevýhodou tady je ale to, že se můžete dostat na mapy, kde tady ten tank bude docela nepoužitelný. Jako je Malinovka, jako je Prochorovka. Na těchto těch otevřených mapách prostě není moc dobrý, protože má to nepřesný dělo, má tu slabou průbojnost a na tu dálku to moc nefunguje. Je to teda docela i o mapě. Ale pokud se smíříte s tím, že v jedné bitvě tady ten tank bude naprostej král a bude drtit všechny, zatímco v druhé bitvě, protože vám padne špatná mapa nebo vám padne moc šestek proti vám, budete rádi, když si vůbec něco nastřílíte, tak s tady tím tankem budete spokojený. Jednou nahoře, jednou dole. Takhle to ale funguje u většiny tanků, i když u tohohle to platí dvojnásob. Pokud tady ten tank máte v garáži a máte s ním už odehraný nějaký bitvy, tak mi určitě napište do komentářů, jestli s mým názorem souhlasíte, anebo napište i svůj názor, samozřejmě slušně. Pojďme se už ale podívat na tu bitvu, kterou pro vás mám připravenou. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě ale můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Nezapomeňte se přidat na Facebookovou fanpage, která bude dole v popisku, občas tam něco napíšu nebo přidám nějaký obrázek, tak ať nic neprošvihnete. Napište nějaký superový komentáře. Pokud budete mít nějaký dotazy, tak vám na ně odpovím, nebo se aspoň pokusím odpovědět, no a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.
Destroyed.